Toto žehlící prkno s širokou plochou na žehlení je dokonalé pro pravidelné používání, pokud žehlíte s parní jednotkou. Kvalita tohoto prkna je špičková, proto se na něj poskytuje 10letá záruka. Toto žehlící prkno je velmi stabilní. Je vybaveno velkým kovovým držákem, který je vhodný pro všechny parní jednotky standardní velikosti, ale i pro běžné napařovací žehličky. Bavlněný potah je praktický a obsahuje vrstvu z elastické pěny. Zároveň byl vyroben tak, aby zůstal vždy v napjaté poloze. Toto chytré žehlící prkno je vybaveno bezpečnostním zámkem, aby nemohlo dojít k jeho náhodnému složení, což je nutná součást, pokud máte doma malé děti. Kromě toho zabrání zámek na rámu tomu, aby se žehlící prkno rozložilo, pokud to nemáte v úmyslu. Paropropustná pracovní plocha má velikost 124x38 cm. Výšku lze nastavit v 7 krocích v rozmezí od 75 do 98 cm. A v nabídce jsou rovněž dokonale padnoucí a velmi stylové náhradní potahy.